Je to hrozně nespravedlivý. Dobro, chuť. Kde se tě jsi? Já nevím, do piči, vole. Nevím, ty vole, tak já jsem přistál sem, jak si řekl, vole, že pojďte dolů. No, tady mě pořád přejedou autem, vole. Tak mě pingujte, že si najdeme s tobou, já jsem išel teraz na zelené a nikdo tu z vás není. No tak, protože to mi říkal, že to, vole, on tam nemohl doletět určitě. Znám, vole. Kurva, kudy. Pojď tu za námi, tady. Jasně, pojď tu za námi, ty vole. Piče, vole. Kurve, fa. Hop, čo jsem také auto? To jsem já, vole. Prestaň jazdit na autě, zkus se dobu. Tak jsem byl 20, vole, 2 mil od vás. Jo, jebávaj. No a hovorím. No však, mám rychlý auto. Teď slyším čtyřkolku. To jsem já byl. Ještě vole, tuning strasu vole. Běhám po střechách. Pojďte love, kupte loadout. Pojďte love, love. Dobre. Kde si? Už mám aj jada, keď je penízky. Jaké aršán? To má najviac, tomu hodíme. Tak mě, tak to tam připravte, už jsem na cestě. I'm coming. To máš zložku. Kurva, proč jsem to tak sám chuj, já jsem to obešel. Banzai! Jaj, bože můj. Hostels in the area. Kde to je, vole, vy kokoti? Tak jste dementi, jak se... Ty pojdeš, toto. Na psychiatriu, na testy. Na, nein, nein. Jdete! Ano. Baj. Da. Baj station. Load up, drop. Mrt. Hlavně na střechu. Hlavně to nehoď na střechu, to je základ, hoši. Na to tu střechu jsme se dostali. Jo, na tuhle, jo. Já jsem koukal... Ty koko, tam mě to zabilo. Musíte toto robit, chlapci. Kámo, tak to mi ty vole, ty perlíš, vole, dneska. A mi to hoď někde... No ty vole, aby to nepřistálo na tom stadionu, vole. No jasně, vole. Aha, dopíš. Hoši, vole. Ach, to je chuj, ty vole. Mohlo na toto zabít. Nic, kolik máme, vole? Kolik na hlavu mi to spadlo. Ježi, to je degeš, vole. No nic. Já jsem se, že akorát to predbeněm, víš, že prebeněm to rychlo. To je dement, vole. Jdem tam. No, tak jdem tam, Rado, dělej. Nevím, chlapci. Jdem si po loadout. No, který tě zabil, vole. Můžeš mu to teraz vrátit. Tak tu jsem mrtvý. Oh, oh, oh. Dobré, už je po něm. Další, jo, je dobré, ty kokse. Dostal na ložino, mrt, vole. Koko, to ještě dobré, že boli přesně tam na té streche. S takým výhľadom, bo guláčik by ťa čakal. Tamhle je týpek. Já nemám právě, že já nemám sniper. Jeden. Jeden dole. Druhej. Já jsem si přijít sám. Ani jestli jdeme dobehnout. Dělej, dodělej je, tam jsou. Bacha, střílí po mě, tady za tím barákem je. Já ti ho pingnu rychle. Tam za tím barákem je. Jdeme tam s Radom. Za barakom, abo vnuka v baraku? Možná už je vnuka. Už je vnuka. Podívám se. Čekaj, já tam doletím dronem. Jdeme vnuka, Rado. Letím dovnitř. Počkej, hodím mu vnuka. Počkej, já letím dronem. Kde máš flashback? Je tady, tady je, hoši, tady je. Hej, hej, hej. Je vevnitř. Vnuka, hej. Jo. Tady u okna stojí. Dobré, mrtvý. OK. Ale ještě jeden by mal být, lebo ho nevypůl. Ne, já zabil dva. Nebo ne? Alebo mohl se oživit. Mohl se asi oživit. Tu rovno spadl, ty kokodlo. Tak ho kempnem, počkej. Jak je to možné, že v kuse pri nás spadne? To je strašně blízko. To je pre nás. Jo, on ti ostatní neukazuje. Pozor, auto. Bacha, ať nás nepřejede, opatrně. Počkej, oni tam, počkáme si. Jak tam přijdu. Počkej, Rado, lahni si, počkej, Rado, klid, oni jedou do prdele. A oni jdou preč, dobré, oni jdou preč. Já jsem měl C4 připravený, kdyby mě chtěli přejet, svině. On jde zóna, chlapci, tak je skrývajte se moc. Auto, motorka jede po levé straně. Pojďte do něho, něč. Počkej, neho. No, seru, na něj nechal jsem něm zásobník, ale mám ho v píči.
Tam je další auto, jde další auto. Dvaja majú auto, dvaja majú tam auto. Okej, okay, tak počkej. Na... Uděláme past. Tak pojďte na Murik, aby vás nezrazil, alebo dačo. Ne, ne, jdem to, jdem to, jdem do zóny, pojďte. Pojďme, hej. Před náma se... Že by nás nezrazilo auto. Se šutěj. Pojďte, to je tam vypadá týpek. Daniel, si najbližší, choď po ňom. Ono hrozně. Támhle další. Dole. Bacha, tady další, vole. Další. Jiný squad. Bacha, tamhle další ještě. Dobre, dobra, do airstrike, vole, šipula. To ne, já. Už je někdo chrbát, bacha, jo? Super. Pojď ostře na ní, rychle. Bacha, za náma, za náma. Za náma. Stěhněte se, hodil jsem tam stěhačky. Jste, hoši moji? Kdo to po nás střílel? Za námi? Tak kdo byl? Za náma tam nás kropil jak svině, vole. No někde až to. Tam běhal. Hostiles in the area. To už treba, treba po nás. Střílíme nebo ho máme v píči? Jdeme, jdeme, pojďme. Rado ty vole, nechoď tam takhle drsně. Já jsem drsňák. Já vím, že jo vole, ale víš jak. Musím se troška rozhýbat. Čekaj, já tam zkusím jebnout granát třeba. No nevím, kde je. Tu je, tu je. I'm moving. A už není. Už není tam další. Kde? Auto. A kde je další? Tam starý, za tím barákem někde bude. I got movement. Dobra, pojďme head, pojďme head. Tady byl auto. Pop his smoke. Pojďte, pojďte, pojďte. Tu vystupili. Tady po mě střílej, z toho auta, svině. Pojďme zónu, pojď. Já jsem tady bez vás, ty vole, jak svině. Pojď zónu, ty bez nás. Já jdu. Shieldni tě to. Já mám poslední shield. Tu máš, tu tě háčem. Po cestě, jo, někde? Ok, ve Bacha, za mnou! Za mnou střílej. Dobré, pojďte, pojďte, klučkujte. Pojďte. Teda zůstaneme asi na piču. Jdeme ale... hore na toto? Jo, jdem do toho baráku. Když já nemám sniperu teda, ale... Tak, jsme tady. To budeš kryť dvere. Nahoře vám hodím munici, za obměnu. Okay. V podstatě já mám ještě. No já jako taky, ale co s nima pak budu? Já vám hodím něco, víš, zapodělíme a potom, keď budem za mě na tom zle, tak... Okej. Ty hodíme. Buď fokus, jo, Rado, jdeš tam, počkej, jsi moc před námi. Jsem pozorám, že či nejde. No to je Tommy první. Kolko máte do... Tyče, ale mám plno peňazí, treba ho by to využít, já jsem airstrike, ale hele, nebude mít zónu, bude muset jít dál. Musíme, kámo, dost daleko. Bereme to ten tank, velký? Ty kokos, jo, ber to. Pojďte. A řídíš, Tommy. Nebo někdo, Rado, to je jedno. Počkej. Pojď. Střílej po nás, jeď. Tam jedeš k ním zrovna. Nejezdí k ním, trefí nás RPGčkem, ty vole. Jo, hned, dohrajem, duplu. Jo, děkuju, já jsem chtěl taky. To je napravo, napravo. Vidím. Bacha, střílej zas. Tam je sniper. Vyskoč, vyskoč, vyskoč. Počkej, ještě ne, čak. OK. Já už jsem dostal velmi. No však já taky, vole, to je na hovno tohle, že jo? Pojďte. Jdem ven, pojď rád dodělej. Jdem dovnitř. Pojďme hore, tnuka, do toho. Tady? Hey, tu na. Tak kam, vole? No piča, jsem hodil toto. Co je? Co, tam, co se tam děje, vole? Já jsem tam hodil smovně. Tam a kde máme utěc, jak ale? Ináč, keď náhodou jebnu na mistrak. Právě, vole. Máme utěc, jak vyskočí se z okna, ale musíš to stihnout. A toto je airstrike na zabije?
Jo, tady jo, my jsme tady s Tomášem byli minule. Počkej, tak se pozrime, že kde. A já chtěl jít sem, že jo, někde, nebo? I'm going. Počkej, vole. Kde? Nevím, tam se netotem, to je... Na píču, no. Rozbité okna. Není tu někde obchod, nejdeme koupit do obchodu. Tam. Je kousek, tamhle směrem. Tamhle týpek. Tamhle další. Vem toho snipama, já nemám snipu. Ty spadl z dolu, proč, vole? Ty vole. Ještě, že jsem se uchytil. Tamhle je u garáže. No jo, já mám se taky, vole, poslat. Dostal hity, ale... Ale granát. Tam si nažvela, jdeme do zóny. Jdeme do zóny, dělejte se. Jdeme do toho obchodu. Jdeme, dělejte. Ne, to je na druhou stranu, pojď tudy zónu, dělej. Pojď, Rado. Dělej, Rado, pojď. Pojď tady do ty budovy, jdem. Halo, tam jdou týpci, dělej, Rado, tamhle jdou už týpci, vole. Jsem ostrelil do hlavy, ale normálně začal běhat preč. A on stál na městě, veš. Je dobré. Som ho strelil priamo do hlavy, som ho strelil a on normálně išel ďalej. Ďalej, Rado, poď. Takže už aj Call of Duty sa mi prestáva páčiť. Ježiš, tak si ho trafil špatne třeba, ježiš, nebo... Jak ho môžeš špatne trafiť do hlavy? Tak snajperka, tak to mi nejaká, vole, nejak padá tá, že jo, padá ani kulky, vole, tohle z toho. Však nebol ani 100 metrov odo mňa. Dobře. Kurva, kudy se tam leze nahoru do řiti? Nebo to nejde tady nahoru, nebo co? Našel jsi to? Auto jede, počkej, vedle nás. A Tommy, ty seš kde, vole? Tady někde? No, tak budem tady, tady zavřem dveře. Pojď sem, Tommy, kde seš? Tu jsou hore na streche. Ale peníze, vole. Seš venku, Rado? Oj. A k tobě. Tu jsou hore. Tamhle jsou, no, vidím je. Auto jede, Tatra, bacha, Tatra, pojď se schovat. Tamhle zaběh týpek ještě. Aha. Chodzou mi na boje. Tak pojď dovnitř, já ti dám, vole. Pojď dovnitř tady, dělej, já ti dám náboje. Mám už bádej na znovu, že by se mi zešlo. Pojď tady jsme nahoru, jdem. Počkejte, před sklem. Napiču. Stůj, tady hážu náboje. Kde jsi dal náboj? Tady, pojď. To jsem pípal enemáka, sorry. Ne, tady jako náboje jsou. Kde jsi náboje? Tady. Tady jsou. A jdem rovnou zónu, dělejte. Ne nahoru. Jdem zhora. OK, já tež. To je debil, vole, když to tady nejde, ty seš brr. Tam nechoj, tam se nedostanem. Počkej, kde jdeme? Pojďme do této tu budovy. No tak ale jdem. Pojď. Dělej. Rado, jdeš? Vidím, jen mě stresujem. No, okay, pohled. To jsem v této budově? Mhm. Tady bedinka někde, vem tady. Jináč já mám ten. Heartbeat senzor. Tam jsou dva. Tam tím směrem. Ty vole, kámo, okolo nás je mrtě. Ale jako daleko. Pičo. Hele, ty vidíš na ten heartbeat senzor, Tommy? Takhle, když ho mám v ruce? Vidíš tam ty tečky? Cash. Ne, nic. Ne, nic. Hele, je, tady se blíží. Vidíš sem? Ne, počkej, v klidu ještě, ale už bude blízko. Stojí tam dál od nás. Čupněte si. Jsou jako tímhle směrem. Jsou tam čtyři, mi tam svítějí. Za 15 sekund musíme do zóny. Troška vedle obránu. Tak půjdem tudy. Tady oknem a půjdem tam do tý, tamto tý budovy. Tu pojď. Tyhle, to půjdem jako... Jdeme do této budovy. Ale tam jsou oni, vole, když ti to říkám. Teď je vevnitř už v té budově. Pojďte tady na tu. Tam jsou oni vevnitř, říkám. Hamar. Počkej, já tam hodím granát.
Dobre, vypadni, vypadni, vypadni. Jeden mrtvý. Ještě je tu jeden. Viděli ho? Do piču, do mě. Počkej. Utěkajte, utěkajte. Kam? Nechod tam. Oni jsou dnuka, budove. Druhou stranu kraju. Oni jsou dnuka. Počkej, pojďte, alebo můžete to vstupit, můžete to. Jsou vevnitř. Pojďte do nika, čo? Už nemám pojďte, granát. Jeden musí být vevnitř. Pojď teda do nich, pojďte do nich, pojď. Yes. Je to tam. Super, jsou dole. Krej to, počkej. Nevětě má oživit, ne? To už se nedá. To už se nedá. Tady jsou dva vidět. Ještě, tímhle směrem na 217. Ostal bys tam tady budovat možno. Kurva, proč jsem si vzal... Spojeval, ne? Pozor. Ty už nehledaj tolko, Dan. Ale já jsem omylem klikl, já jsem zavíral dveře, víš? Se soustřed na toto. Počkej. Na 112 jsou dva. Radostuj tady. Za náma půjde, bacha. Ne, tam už nepojde. Máme zónu, okej. To nám nebude, to už sa zužuje. To musíte do nich prostě. Aj ho dodělej. Kde jsi Rado, kurva? Ty jsi mě tady nechal. Pekne, dobré chlapci. Já mám jako gas mask, já ho můžu obejít zónou, když tak. Tam je, pojď do nich, pojď do nich. Super, yes. Ještě jeden tam, vybacha, střílej. Ještě dva, oj, dobrý. Ještě jeden. Kde? Ještě jeden, někde bude. Nevím. Tady senzor, ty chumaj. Kde jsi hodil? Kurva, mně se to ten senzor neto. Tam je, jo! Yes. Jo! Kurva, super. Ty kokos. První win. Kolik je? Tak v nejlepším se má přestat, vole, tak na to serem, ne asi. Já jsem si najíst, já tady mám, vole, bramboráče, doši. Ty kokos. Já taky, to jsou ty tulky, tak super. Já jsem si tam uklik jak svině, já jsem chtěl ten heartbeat senzor, on vyhodil granát. A představuju nás. Aha, super, tady jsou všechny, co jsou mrtví, tam na levý straně, in memoriam. Ach, ty kokos. Ještě. Dobrý fight. Tak. Amo, hustý.